Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Master Rally. Dneska nás tady čeká druhá série závodů v Rally Cupu. Tady vidíte, že se to jmenuje Elf. Zase to máme tři závody, zase se můžeme vybrat auto. Zatím jsme žádné auto nevyhráli, to vyhráme až potom, co dohráme tady ty tři závody. Takže zatím si můžeme opět vybírat z těchto tří. Jak jsem minule říkal, tak podle mě nejlepší je to žluté, které mám taky nejradši. Ale asi si teď schválně vezmu třeba tady to zelené, abyste taky viděli různá auta. Ono to bude trošku těžší asi, ale neměl by to být problém. Takže se teď rovnou vrhneme na ten závod. Takže tady máme první mapu z té druhé série. Vidíme to zase, že nám to vygenerovalo jiné soupeře než posledně. Máme tady tady toho nákladňáčka malého před náma. To je auto, které se vyhrává za Master Rally první série. To je dost dobrý auto. Potom je tam ten žlutý, který sice je hodně dobré auto, ale ten počítač s ním neumí moc dobře zajet. A potom je tady za náma ten Nissan stříbrný, kterého my vyhrajeme, pokud teď vyhrajeme tady ty tři závody. Ten Nissan je asi o trošičku horší než to žluté auto, ale asi je lepší než to, které máme teď. Každopádně jediný, kdo vidíme tady nám bude dělat asi problém, je právě ten nákladňáček. No, to není úplně nákladňáček, ale má to vzadu nějaký nákladní prostor jakoby. Takže tomu budu říkat nákladňáček, protože netuším vůbec, co to je za auto. No, teď jako zatím tady není asi moc vidět, že to má pomalejší akceleraci než to žluté, co jsme měli minule. Ono je to tady zatím hodně z kopce. Ale zvlášť, když jedete třeba ve dvou a jedete nějak vedle sebe a jeden má třeba to žluté auto, druhý má tady to, tak potom hodně poznáte rozdíl v tom, že vám prostě chybí ta akcelerace. Jinak takhle to v pohodě. Jinak tohle zase tady ta ruská mapa, teď nevím, jestli jsem to říkal. No a hned se nám to podařilo jim dost dobře ujet. Ono zvlášť ta první série je dost jednoduchá, já jsem je tam ani jak jako extra nekosil, takže jsem se tam ani nespomaloval. Takže ten závod teď asi prostě jen dojedem. Ono tady myslím, že nejsou ani žádné moc zkratky, ono je lepší spíš, když si s nima chcete nějak hrát a kosit je, tak to dělat v těch mapách, kde víte, že je nějaká zkratka, že kdyby se vám to nepovedlo, tak to máte ještě jak dohnat. Tady nic takového moc není, takže tady spíš jen tak jako jedu. No ale v těch příštích závodech tam asi zkusíme zase trošičku pokosit, teď to máme nějak trošičku ozvláštěné ten gameplay. Tady se takhle skočí dolů, jsem akorát říznul zatáčku. To vás moc nezrychlí, ale když je někdo těsně před váma, tak ho tady tím můžete předjet nebo do něj aspoň ťuknout z boku třeba. Tady se dejte pozor, to je jako i seraz dolů, tam když zapadnete, tak už se potom tuď pořádně nevyhrabete. No a vidíme, že ten náskok nám pořád tak nějak nabývá. O, teď jsem tady špatně prodal zatáčku. Počkám, jestli mi to překlopí zpátky. A možná... Jo, překlopilo. Asi by bylo rychlejší se nasadit, ale... To je jedno. Vidíte, jak mám to auto právě pomačkané. Vidíte, že rozbíjení světel funguje trošku divně. Ještě se úplně nerozbily, jenom se tak jako promáčkly. Ale ty světla tady k ničemu nejsou. Tady můžete udělat takovou zkratku, že pojedete tudy. Normálně byste jeli nahoru, tamhle po tom mostě, dá se to projet tudy, tady takový skokánek a tady za tím mostem se dá vjet nahoru. Moc vás to nezrychlí, ale trošku vám to pomůže, takže to můžete taky využít. Tady si dejte pozor, abyste se ještě tak nezasekli o ty kameny, to je docela těžké. Teda těžké to není se o ně nezaseknout, ale když se o ně zaseknete, tak pak je těžké se potom tuď vymanit, hlavně si poškodíte auto. To je vlastně taky nevýhoda tady toho zeleného auta, jak jste viděli, jak jsem tam převrátil, ono jak je vyšší, ještě jako je hranaté, tak se jednoduše převáží třeba než to žluté. Tak tady další zkratka, tady neskákejte doprava hned, jinak se, když vlastně asi můžete, můžete tudy. A tady můžete projet mezi nima. Jo. No občas takhle to vypadá, že tam díra a potom ve skutečnosti je tam posunutá jakoby ten model v určitý textuře. A i když vy tam vidíte díru, tak to nejde projet. Naštěstí to nebylo tohle místo.
takže zase jsme tam řízli nějaký oblouček. To jsou prostě takové maličké zkratky, které vám dají pár sekund. Spíš je to dobré, když prostě potřebujete někoho maličko dojíždět před váma. Když mám takový ten náskok, tak je to víceméně jedno. Takže tady to už jenom dojedem. Tamhle za tou vysokou skalou před náma už je cíl, myslím, vpravo. Ještě jsem se tady přetočil, skvělý. Naštěstí s naším náskokem nám to nemusí vadit, takže tady máme cíl. Poměrně v pohodě, první závod, jdeme se kouknout, jak dojedou ti za námi. Takže tady vidíme pořadí těch ostatních. Druhý dojel ten nákladňáček, potom ten Nissan a pak ten žlutý. Paradoxně ten žlutý, když prostě je to dobré auto, tak ty počítači s tím neumí zahrát, takže to je pro mě teď dobře. No a jdeme na další závod. Takže, tady máme opět stejnou sestavu aut, vždycky je to stejné. A tohle je vlastně ta mapa, pokud si vybavujete, aspoň ta první polovina, jak jsme jeli ten poslední závod v těch duelech proti té zmrzlině. Tak to byl přesně tady ten začátek. Tady je ten můstek, jak se mi podařilo, nebo já jsem ji nevykostil, ona se tam sama vysekala o tu hranu. Schválně, jestli se vyseká někdo jiný, ne, nevysekal. Tak vidíme, že ten Nissan nám tady trošku ujíždí, jako tady trošičku křísnem. O, dobře. Ten nás dobře jako znegoval. Já jsem ho špatně trefil teda. A teď vidíte, jak on mě tady kosí. Takhle on prostě se mě asi nesnažil kosit, snažil se jenom jet dál. A u toho mě náhodou zkosil. No každopádně já jsem ho u toho zpomalil. A teď vidíme akorát, že ten Nissan nám tamhle hodně ujíždí, takže já se tady vykašlu na tyhle dva a půjdu si pohrát trošku s tím Nissanem. V této mapě jsem schválně tady, tady to můžete říznout přes tu pláž, ale je to pomalejší spíš, protože na tom povrchu se vám hůř jezdí. Já jsem tady schválně si takhle s nima na začátku hrál, protože vím, že tady v té mapě na konci jsou nějaké zkratky. Protože naopak druhá půlka té mapy je ta úplně první mapa. Jak jsem vám říkal v tom minulém Rally Cupu, jak jsou tam ty fajn zkratečky. Takže tam si trošičku naženeme na konci, takže zatím si tady s nimi můžeme pohrát. Doženeme tady toho Nissana, někde ho vymázneme. Ti za náma jsou dost daleko. Tak jsou ty dlouhé rovinky, tak tady je to spíš o tom fajn, že máme ten speed. Tady nám nevadí tolik, že nemáme tu akceleraci. Tak, tady ho nádherně vezmeme za zadní kolečko a už se točí. No, on se přetočil zpátky, tak toto moc nádherné nebylo. Jinak u tady těch aut, většinou vlastně u všech těch sérií, ale hlavně u té první série, jsou všechny ty auta použitelná. Je to spíš o tom, které se vám třeba líbí, takže si prostě vemte auto, které se vám bude líbit nejvíc. U těch dalších sérií tam je potom větší rozdíl mezi těmi auty, bych řekl. Tak, tady jsme minule jeli doprava, když jsme jeli proti té zmrzlině. Tentokrát jedeme tudy, no a tady to už je právě otočená ta mapa, kterou jsme jeli jako první v tom prvním Rally Cupu. Takže tady ze zhora z té skály jsme skákali, jak jsem říkal, že tam ta 12 sekundová zkratka. Samozřejmě nahoru to věc nemůžeme do té skály, takže to řízneme jenom tady. Já jsem trošičku jenom říznul zatáčku. Moc to nepřidá, ale trošičku, jo, vidíte, jak už jsem jim stihnul ujet za tu chvilku. No a teď už tady na ně asi nebudeme čekat. Když to hrajete třeba ve dvou, tak je úžasný, tady ten mostek nejde obět skrz vodu, takže když máte třeba Kamaze ve třetí sérii, tak se tady zastavíte na tom mostu, prostě to zašprajcujete a oni skončili a váš spoluhráč si může mezi tím v klidku odjet. A nebo můžete mít oba Kamaze a trošku sem s nima pohrát víc. Tady zase nás čeká další zkratka. Tady buď můžete pokračovat normálně doleva po té cestě, a nebo tady kolem toho stromu to můžete říznout tamhle k tomu dalšímu stromu. Musíte se držet tady víc vlevo, jinak vás to nasadí, když budete moc vpravo. No a teď oni by přejeli zleva a my budeme pokračovat tady, takže to je taky pár sekund. A pak ještě na konci, nebo za chvíli bude jedna zkratka, nebo dvě vlastně, jako je kratší. Přičemž ta první, tam potřebujete mít rychlost. Tady můžete jet s vodou. V opačném směru je lepší jezdit po tom mostě, tady v tom směru je podle mě rychlejší ta voda. No, teď se tady potřebujete hodně rozjet, protože tady, jak je ta skala před náma, tak tady vyjet. Ono vám to nepřidá moc, ale trošičku to přidá. Takhle to můžete vyjet nahoru, jinak jde to jezdit samozřejmě i v opačném směru, že skočíte dolů, tam teda riskujete, že si poškodíte auto,
No a teď byste to mohli obejít tady zleva, nebo můžete zkusit vyjet tady to nahoru. To taky nepřidá moc, ale občas, když prostě fakt jste natěsno s těmi soupeři, tak vám takovéhle kratoučké zkratky můžou tu hru vyhrát. No už ve výsledku máme půl minuty náskok a úspěšně jsme dojeli do cíle. Takže jdeme se zase mrknout na výsledky. Takže tady máme průběžné výsledky. Vidíme, že on ten nakladáček teď jako poslední pro změnu, takže tomu dost klesly body, nebo nestouply tolik, takže teď je druhý ten Nissan, poslední je pořád ten žlutý, ale mají docela vyrovnané body. No a my máme zatím tedy dvě první místa, takže jdeme na třetí závod a snad se mi to podaří udržet. No, takže tady máme poslední závod. Popravdě řečeno, tuhle mapu si úplně nevybavuji, takže uvidíme, nebo vybavuji si tady ten úsek, ale nevím, kam to potom bude pokračovat. Tady to můžete trošku říznout vlevo, pozor, nenaražte tady do stromu. No a vidíte, že jsem zase dostal na první místo. No a já se s nimi trošičku budu hrát, je. Teď jsem tady narazil do stromu. Vidíte, jak jsem si promáčkl auto. Tak, takhle můžete nádherně pokusit se vybrzdit, vidíte, jak držím dva na jednou. Já bych chtěl toho žlutého mu dát šanci, aby jaký něco vyhrál, takže se pokusím ty dva šedivé trošičku zdržovat a tomu žlutému dát možnost uniknout. Nevím, jak moc se mi to povede. Vidíte, jak mám problém ho dostihnout. Tady se dají nádherně vykosit, tady v tom lesíku, jenže bohužel já ho nedostihnu. Takže se mi to nepovede, jinak když chcete právě kosit, když chcete jezdit třeba ve dvou, nebo i v jednom, tak je prostě lepší mít to žluté auto, protože tam se vám hodně hodí akcelerace, tady vidíte, já mám problém ho dohnat a vždycky, když mi se navzájem ťuknem, tak on potom se rozjede rychleji než já. Takže to auto na to není úplně ideální. A teď jsem právě nebyl ještě dostatečně blízko u něj. Ale teď už by to mělo jít. Já do něj vždycky jen ťuknu. A já jak si strašně zpomalím, mám tu horší akceleraci, tak mi to zpomalí výrazně víc než jeho. Nebo samozřejmě jakého by to mohlo zpomalit, že do něj ťuknu ze zadu. Ale už, no teď jsem ho zase předjel. Tak já ho teď schválně zdržuju. Kde ten žlutý? No ten žlutý tady ani není, on se někde zasekl. Tak musím na něj počkat, až jsem dojede. No sice už jsem možná dojel, ale tenhle mi zase začal ujíždět. Tak zatím se mi to tady moc nedaří. Hlavně, jak jsem říkal, v tom jednom hráči je to takový těžší, prostě proti více soupeřům je tam nějak efektivně zpomalovat, nebo jasně musíte vykosit, nemůžete jenom zpomalovat, protože to se pak zpomalíte i vy. A tady jsem doufal, že ho pěkně namlátím o tu, o ten stožár tam, což se mi nepovedlo. Tak já teď schválně jdu takhle pomalu před nima, oni tím pádem jedou pomalu za mnou, nesnaží se mě moc předjet, a když se budou snažit, tak já je snad vymáznu. Jenže zpomaluju teď všechny tři, což úplně nechci. Tak tohle jsem vybrzdil, ale on ten žlutý ho nedokázal předjet. Bohužel mi zase předjel tenhle. No, teď bych měl být schopen ho tady nádherně namáznout. Jo, to se povedlo relativně, no, ne moc. Zase prostě ten žlutý se nedokáže přesně dostat vůbec, dokud je úplně nevymáznu. Tady on je tak strašně otevřené, že tady pořádně není o co je nějak zaseknout víc. Tak, už zase jede, snaží se mě předjíždět, ale moc mu to nepovedlo. A teď jsem zpomalil spíš toho žlutého, než ty dva další. Tak, jedno jsme se zbavili. Žlutý teda ho předjel, no a teď nám tamhle ujíždí ten nakladáček, takže teď já se musím trošku snažit, aby ho dohnal. No je otázka, jak dlouho ten žlutý udrží tu pozici vůči tomu Nissanovi. O, teď jsem tady nepříjemně vymáznul. Takže já se teď asi teď vykašlu na pomáhání žlutému a pokusím se to dojet, protože teď mi dost ujel ten nákladáček a já budu rád, když to vůbec vyhraju. Takže jsem tak jako trošičku uměle vyhrotil tu situaci, zdramatizoval. Tak víte, že oni jako nejezdí moc rychle, tady není vlastně problém je předjíždět. A většinou je to tak, že prostě jeden jede nějak rychlejší než ti ostatní.
možná tak nějak umyslně, že prostě je to více jedna ve jedna a ty další dva jsou tam jako takové křoví. Ale jo, tamhle vidíme, on nemá zase takový náskok. Přičemž tady na konci jsou takové maličké zkratečky, které už jsem vám ukazoval, ono to tady ta druhá půlka mapy je stejná jako druhá půlka, tuším druhé mapy z prvního Rally Cupu. No a tady už jsme těsně za ním, takže tady se dá skočit dolů, jak už jsem vám ukazoval minule, když jsem tady jel. No a nádherně jsme na první pozici. Přemýšlím, že bych ještě mohl ho zpomalit, teď to můžeme říznout tady. Doufám, že to naše auto na to má rychlost. Když máte pomalé auto, nedoskočíte sem, tak máte problém. A teď, no my máme strašný náskok před tím žlutým a šedivým, nebo stříbrným, ale tady se dá dobře kosit, takže já stejně počkám. Pokusím se ho tady zbrzdit, aby nás dohnali ty další dva. Teď je otázka, kudy mě bude předjíždět, přímo ze zadu, takže to vám stačí ho jenom vybrzdit. On teda občas vás takhle odveze, což není úplně dobrý. A zase se dostal přede mě. Jakože tady ten nákladáček se hodně špatně kosí, on strašně dobře drží. A to naše auto není úplně dobrý na košení. Tak, já to zkusím vzít tudy. Nevím, jak moc mi to pomůže. No a teď budu mít teda možná ještě starost, jak ho porazit. Jo, naštěstí on to je objíždí zleva. To tady můžu nádherně říznout, takže v pohodě. No, teď už se na ně asi vykašlem a dojedeme do toho cíle. Protože cíl už je tamhle. Nebudu riskovat, že to prohrajem. Tak žlutému jsme moc nepomohli. Možná bude předposlední, ale... Takže opět, vítězství trošičku těsnější, jak jsem se tam s nima hrál, zároveň můžete vidět, že asi čas závodu byl trošku delší, protože jsem tam hodně stál na místě nebo tak. Jdem se mrknout na výsledky, jak to nakonec dopadlo. Takže nakonec, takhle jsou výsledky, máme tedy 12 bodů, po nás 7, 6 a 5. Je to seřazené vlastně tak, jak vyhráli ten první závod, asi tak, jak ti počítače s tím umí jezdit nejlépe, takže... Nic překvapivého. No, teď se jdeme mrknout, co jsme zase vyhráli za pohár. Takže tady můžeme vidět náš pohár. Vyhráli jsme Elf Cup a odemkli jsme si tady ten Nissan Terrano. Takže ten si asi vezmeme příště, ať máme zase nějaké jiné auto. No a pro tento díl to bude všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud dorazíte příště na pokračování. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo po případě odběr. Všechno mi to moc pomůže a potěší mě to. No a do příště. Ahoj, ahoj.